Takže na Zarborce, já vás vítám u dalšího nového videjka, jsme na mapě Ascendant, konečně nám to tady vyšlo. A dneska si ukážeme nějaké novinky, nějaké tipy, které jsem zjistil, které jdou tady přenastavit. Určitě bude o to zvýšit si FPSka. Nejvíc FPSek vlastně docílíte toho, že úplně vypnete mraky. Bude to takový strohý, ale ty, co mají slabšího kompa, tak 100% vám to pomůže. Plus si ukážeme příkaz, že se vám sníží tráva, nebude jí tolik, ale ta tráva tady furt je. Já už to mám nastavený, můžete se podívat, že to stejně furt vypadá luxusně. Nebude to takový, že se tady budete plahočit mezi travinama, že skoro nebudete vidět, ale snížíte to. Takže normálně si zadáte tabulátor, ty, co nemají přenastavený komp, tak se podíváme teď, jak toho docílit. Takže si dáme settings, dáme si tady vlastně nastavení klávesnice, tadyhle si sjedeme dolů ve prostředku a tady máte touhle konzole. Tadyhle máte normálně nastavený F1, stačí na to kliknout a zmačknout si klávesnici, kterou vy potřebujete používat, pak to savenete a vlastně potom, když se vrátíte do hry, tak už můžete kdykoliv tabulátor používat. Jako další věc, co do teďka nešlo, tak nastavení gamy. Já měl gamu nastavenou, zase když se vrátíme do nastavení, tak jsem měl vlastně gamu nastavenou tadyhle dole, nefungovalo to. Co funguje zase, když už budete mít nastavený tabulátor, tak si normálně zadáte gamma a to už nám krásně funguje. Jo? Takže prostě přenastavit si tabulátor, abyste na tabulátor, abyste mohli otvírat příkazový řádek, tam si všechno zadat. Teď vám tady vyběhnou 4 příkazy, které si zadáte do té konzole. A tím vlastně vypnete všechny mraky, vypnete všechny efekty na té obloze. Vidíte, že ta obloha je to všechno úplně naplno povypínaný a vypadá stejně dobře. Myslím si, že pro ty slabší kompy je to strašně ulehčení. A potom samozřejmě se vám sníží travina. A jeden příkaz tam je na to, že se vám vlastně sníží efekty z moře. Vidíte, že stejně vlny jdou. Ty efekty, když běžíte, tak se úplně vyply. Nemáte tady žádný vlny od vás, nemáte tady žádný, když budete mlátit krumpáčem třeba do vody, což bylo krásně vidět, jak tady stříkala voda, tak tyhle všechny efekty se vypnuly. Já myslím, že pro toho, kdo si ten ark chce zahrát a má problémy se FPSkama, tak to je ta poslední věc, kterou by tady chtěl vidět, ale aby měl krásně plynulou hru a tohle to vám 100% docílí. Tyhle z těch 4 příkazy, když si zadáte do té konzole, tak se vám to zvýší o 30 až 40 FPS nahned, je to krásně vidět a strašně vám to pomůže. Takže tohle to máme jako by první věc. A teď nějaké věci, na které jsem přišel, nebo s váma při streamu, nebo co jsem zaslechnul, co kdo odzkoušel, nebo co jsem si odzkoušel sám. Tak první věc, tak můžeme tady začít vorem. A jak jsem vás učil vlastně, jak si během chvilinky vystavět dvor, tak se můžeme podívat na nějaký změny. Tak, vlezem si tadyhle do vody, vyhodíme si vor do vody. Tak, vypneme si teda, vidíte, že máme i jiný menu, vypadá to suprově a krásně se to ovládá. Vypneme si teda tadyhle vlaječku. Tak, máme bor bez vlajky. Pak jsem vám říkal, že tady stačí vlastně položit jeden full foundation, ale dávali jsme ho do prostředka toho voru a potom na každou stranu ušli krásně snapovat foundationy. Teď vidíte, že prostě to nejde. Zkoušel jsem všechno možné otáčet a prostě se to neotočí. Je to teď takový naprd, jo? Když to tadyhle položím, tak vezmu teď foundation. A ten foundation se mi tam nesnepne. A je to z jediného prostého důvodu, když se podíváme přes orbit kameru, tak se můžete podívat, jak ty foundationy jsou schopný být teď vysoký. Jsou to opravdu obří foundationy, třeba na vyrovnání nějakého terénu je to úplně skvělý, ale na vystavění bodů to zatím fungovat nebude. Musím na to přijít, určitě na to přijdu, jak se to bude moc dát udělat, ale momentálně prostě Wars je takhle jednoduše, jak jsem vám ukazoval, už nevystavíte. Pokud tady ty foundationy použijete, budete mít možná i problémy dojíždět někam ke břehu, protože ty foundationy jsou opravdu obří, ale jak říkám, na vyrovnání podlahy si myslím, že budou úplně špičkový.
Tak, tady si to můžeme vyzkoušet, když tadyhle plásneme jeden foundation a můžeme se podívat, kam ten foundation bude schopný vlastně až dojít. Jo, ty foundationy jsou opravdu teďkon úplně mega, takže tohle to se dá využít. Jako další věc, mohli jste si všimnout, že jsem tady nemusel vlastně použít ceiling, pilíř, abych vlastně mohl vystavět spodní patro, ale krásně se mi to hned k tomu snapnulo. Takže vy jste zase opět schopný si tady vystavět vlastně podlahu, zase kam až nás to pustí a vidíte, že automaticky se nám to k tomu snapne. Teď když si vezmu ceilingy, tak vezmu si ceiling a vidíte, že úplně krásně se nám teď zarovnává ta podlaha, je to úplně průlom ve stavění, nepoznáte, jestli jste na foundationu nebo na ceilingu, je to opravdu špička. Teď vystavění basky bude úplná topovka, nemusíte se s ničím nikde dřít, opravdu vám stačí jenom si poskládat foundationy, automaticky se všechny snapujou, takže prostě stavění teď bude úplná zábava. Tak, jde nám to automaticky zase na tři ceilingy do boku. Potom, když už nemáte foundationový základ, zase byste to museli tady řešit foundationem pod tím, ale jak vidíte, prostě je to bomba a úplně krásně se dá tady stavět. Tak, my si můžeme snížit gamu, protože můžeme. Tak, jako další věc, což je taky bombastický, takže když budete si chtít postavit baseku, stačí si vlastně klasický základ. Dlouho nám trvalo, když jsme hledali nějaký dveře, nějaký rámy, tak v té nabídce to je, ale pokud chcete udlat si rám vlastně k těmhle svým dveřím, nebo k dvojitým dveřím, tak vám dneska vlastně stačí zeď, kterou vy vlastně položíte. Máte to klasickou zeď, ale vy teďkon si můžete vlastně kvéčkem buď vybírat, kam to máte plísnout, anebo Ečkem vlastně otáčíte strany a potom použijete Rko. A R-kem si vlastně měníte, co chcete z těch z té zdi, aby bylo. Jo, je to fakt skvělý, takže můžete si z toho opravdu dělat, co se vám líbí. Můžeme si teďkom udělat takovýhle rám. Teďkom už nám bude stačit jenom si tam plísnout dveře a máme dveře hotový. Zase docela topovka. Bůh, bůh. Jako další věc, co je úplně super a co my už jsme vlastně používali na naší mapě, na naší workshopové mapě, tak to bylo, doteďka to bylo jenom v modech, takže ta zeď je vlastně automaticky v základu 1,5 vysoká, než jsme byli zvyklí. Měli jsme vždycky malý zdi, pokud se chtěli nějakou bejsku, kde můžete aspoň trošku chodit, tak jste museli dávat dvě zdi na sebe. Teďkon je úplně ideální, že tu zeď máte dostatečně vysokou, že pokud nechcete nějaký hrát, tak vám stačí opravdu stavět jednu zeď. Je to topový i na tamovačku, na Argentavise, protože vám stačí tu tamovačku udělat jenom z jedné zdi. Krásně to funguje. Tak, jako další věc, tady můžete krásně vidět, že HPčka na té zdi, je to krásně přehledný, takže můžete úplně bez problémů si zjistit, kolik vlastně máte HPček, dá se to řešit i přes dalekohled. Tadyhle, když si dám dalekohled, budu někde v dálce, někdo by bude tankovat třeba nějakou turetu, nějaký struktury, nějakou věž, tak já jsem schopný vlastně na dálku, podívejte se vpravo, tak mám krásně vidět HPčka, mám popsaný, jestli to je zeď, foundation, dveře, cokoliv, a to samé, jsou tam i informace o tribu. Já tady asi nemám tribu založenou a kdybych tam měl tribu, tak je krásně na dálku vidíte vlastně, čí ta stavba je. Takže za mě úplně topový informace tady v té hře teďkon, co se týče toho, když potřebujete něco zjistit. Jako další věc můžete se podívat, když něco postavíte nebo budete něco tamovat, tak krásně vidíte značku, pokud vy potom nevymažete. Zase i u toho vodu máte krásný přehled na HPčka, na váhu, na všechno. Tak, pokud vy zmačknete za sebou dvakrát M-ko, tak se vlastně do té mapy můžete dostat, můžete si ji zvětšovat, zmenšovat, můžete si tady vlastně zadávat body, označovat si vlastně místa úplně přepichově, úplně jednoduše. Další věc, vy dneska můžete sledovat spoluhráče na mapě, kde on se pohybuje, můžete si ho kreknout, jako to dřív fungovalo, oni to potom zrušili, fungovalo to jenom u dinu, který uchočujete,
ale předtím to ještě fungovalo i u lidí, že jste si mohli označit teammatea a přesně jste věděli, kde se pohybuje na mapě, když jste se hledali, když jste tu mapu neznali, nebo když jste potřebovali rychle za ním doběhnout, tak jste přesně věděli, kde je. Dneska ta funkce je tady zpátky, takže je to úplně super. Další věc, tady můžete vidět značku, když někde umřete, tak automaticky máte i značku, i potom, co se spavnete na mapě, tak přesně víte, kde jste vlastně umřeli. Můžete vidět tadyhle tu značku, co mám já. Pokud tu značku chcete zrušit, stačí podržet R-ko, ta značka zmizí. Stává se i to, že tam dojdete, není tam absolutně nic, ta postava je pod podlahou, tak už jsem to viděl, bo z 90% tam tu postavu prostě najdete. Jako další věc, na co jsem přišel a co možná budou zklamaný hodně PvPčkaři, tak když si dáte orbit kameru, tak vy už dneska se nedostanete pod texturu, pod podlahu. Za mě úplná topovka a úplně jsem za to šťastný, protože když si někdy vystavíte baseku, dáte si nějaký defense, máte tam nějaký soukromý věci, nějaký věci, co nechcete, aby viděl enemák, nechcete, aby vám tam ze zora špízoval, koukal, kolik tam máte zvířat lidi, jaký máte turety, kde máte motory a takovýhle věci, tak za mě je úplná topovka, že prostě ty frajeři už se k vám nepodívají. To je třeba super na Ice Caveu, na Karno Caveu, třeba tady na tom Islandu, takže za mě je tohle topovka. Samozřejmě, když budete, tady můžete vidět, že ani do téhle skály já se nemůžu dostat, ale přes kameny, který jdou vytěžit, tak přes ně my se koukat můžem. Zkoušel jsem to a teď tady žádný kamen nemůžu nějaký vidět, aby jsme si to ani ukázali. Ale ten zase bude asi malý, abych tam mohl líst. Tak, vidíte, přes všechny kameny, které jdou vyfarmit, tak vy přes ně můžete koukat. Které jsou pevnou tady částí mapy, nebo pevnou texturou, tak vlastně do té skály už vy se nepodíváte. Za mě je tohle zatím nejlepší věc, co tady udělali. A jen tak dál, tohle je opravdu zase třeba pomoc pro ty slabší triby. Můžou překvapit tím, jak mají udlaný defense, můžou překvapit čím na ty enemáky naběhnou a ty enemáce si tadyhle nebudou ležet někde nahoře nad bejskou a prohlížet si vlastně jejich základnu. Takže tohle je za mě topovka. Tak, jako další věc tady máme vlastně oddálení postavy, co se týče, abyste měli přehled a abyste vlastně měli okolo sebe větší přehled. Hodí se to hlavně na PvP, když potřebujete potom vlastně někde budete farmit, někde budete něco dělat, tak určitě jako se vyplatí, když na vás někdo poběží, nebudete v nějaký takovýhle, že vám bude vidět jenom záda a to, co farmíte a nic okolo vás, ale opravdu dá se to takhle oddálit, máte krásný přehled okolo sebe. Určitě to nebudu ukazovat teď, jak se to nastavuje, protože pokud vy si tohle nastavíte, tak automaticky vám to vezme hned zpátky 20 fps. Je to neuvěřitelný, ale vy malinko si oddálíte tu postavu a počítejte s tím, máte větší přehled, je to lepší pro vás, ale takovýhle detail a hned vám to vezme 20 fps. Jo? Testoval jsem to několikrát a já to jakoby řešit nemusím, ale pro vás, pro ostatní, co máte slabší komp, nedoporučuju, protože zase dneska ukazuju video na zvýšení FPSek a tohle to vám rapidně okamžitě sníží FPSka. Tak, teď už jenom takový detaily, pokud se dáme inventář, podíváme se na engramy, tak co se tady tak změnilo, co jsem tak koukal, co je novýho, jasně struktury vypadají trošku jinak, ale co se týče takových věcí, takový ty klasiky, tak jako první věc, na kterou jsem narazil, můžete se podívat na maskáčový hadry, ty vypadají úplně luxusně, ale to je jakoby první detail, potom další detail, můžete se podívat, jak vypadá úplně luxusně zaměřovač. Jako další věc, na kterou jsem tady narazil, tak byl grill. Škoda, že nepředělali fabrikátor, určitě ho mohli upravit naplno plnou bejskách, akorát překáží, mohli udělat menší, mohli udělat hezčí, je to takový fakt nic moc, motor to samý, to zůstalo stejný, ale upravili nám třeba grill, ten vypadá hodně zajímavě. Dál se můžeme podívat na baterku, taky vypadá luxusně, můžeme se podívat tadyhle hned na brány, taky už jsou propracovanější, takže opravdu plno věcí tady bude nově udělaných, budou hezčí, podívejte se na tu asalutku, ta vypadá opravdu nádherně. Tenhle ten laser zaměřovač taky, když moc se nepoužívá. Tady máme udělanou novou klimatizaci,
doufám, že bude takhle krásně vypadat, i když si to potom postavíme, já si myslím, že jo. Tadyhle odpalovač C4, jinak C4 nerfly, plno lidí asi na to koukalo, ale nevím, co tím zamýšleli, možná fréři od Valkardu za mě možná mohli nechat udělaný to, že nemusel být třeba v kejvkách 6x damage a mohli ty C4 nechat, ale nevím. Tohle to je čistě jenom na nich. Tak jako další věc, tak by měl být upravený i trezor, taky vypadá čistší, vypadá takový opravdu víc promakaný, uvidíme, až ho postavíme. Skládací luk, klasika, doufám, že teď už to nebude ta černá čmouha, kdy jsme si vzali takový luk do ruky, ale opravdu už to tam bude propracovaný, já si myslím, že tohle to už určitě, jo. Co se týče skuby, ploutví, to je všechno při starým, chemička to samý, zase tadyhle snajperka taky vypadá úplně jinak, doufám, že taky bude vypadat pěkně v ruce. Raketomet, krásně propracovaný, nebyla tam jenom nějaká růra, kterou jste viděli, to prostě to byla katastrofa, to už vypadá trošku jinak. Kukr vypadá, že malinko taky poupravený, uvidíme, možná to bude jenom detailama. Riot Shield vypadá taky, že bude malinko upravený. Tak je tady jakoby plno věcí za mě, které se mohly ještě upravit, ale plno věcí jako upravili. Tak potom něco s turetama, psala mi jedna divačka při streamu, jestli už vím o něco s turetama, nějaký novinky, tak to jsem jenom zaznamenal z toho komentu, tak zatím nevím, můžeme na to někdy mrknout. A pak už se tady dostáváme do teku, tak tady je krásně už vidět detailně, když udláte takový krmítko, tak už je tam nějaká potrava, to je docela zajímavý. Co přidali jako novinku, tak je takový dalekohled, a to vrátili asi do základů, myslím si, že zase to bude třeba na nějaký rok a pak ho zase zruší, ale máme ho tady zpátky, jo, pokud takový dalekohled neznáte, já jsem s ním teda nikdy nehrál, ale tam už byste měli vidět, když uspáváte, jakkoliv se mu zvedá torpor, třeba nebudete potřebovat lupu, uvidíte všechno přes ten dalekohled, uvidíte jeho staty, uvidíte kompletně všechno, jo, takže tady ta možnost bude. A jinak tadyhle v tom teku máme tady nějaký medium teleport a small teleport. Takže to vypadá, že tady budeme mít konečně a normálně large klasický teleport. To bude na Dina. Ale co je hodně zajímavý, tak tyhle ty malinký teleportíky uvidíme, jestli to bude chtít pohánět, nebo to bude přenosný, to by bylo úplně špičkový, anebo třeba do menších kejvek, kde většinou překážel, kde se potřebujete portovat třeba jenom do svý růmky, kde máte trezory, nebo do nějakých farmicích místností, kde zase potřebujete velký teleport na zvířata, s kterýma farmíte, tak tohle za mě si myslím, že je topovka. To je zase krok dopředu, asi se zase poučili z toho, když viděli modovaný třeba teleporty, tak za mě zase perfektní věc, myslím si, že takovýhle věci jen tak dál v tomhle by měly pokračovat. Tak, já si myslím, že tohle by mohlo stačit v tomhle videu. Tady jsem vám hlavně ukázal, jak si zvýšíte FPSK. Ukázal jsem vám nějaký vychytávky, co jsem zjistil. Určitě toho je ještě mraky, já si teď na všechno nemůžu vzpomenout. Zase to můžeme udělat v nějakém videu, nebo 100%. Sledujte streamy, teď spíš streamů, než vydávám videa. Pro mě to je jednodušší, víc toho nahraju, vy toho víc vidíte. Takže plno věcí se můžete dozvědět i při streamu a samozřejmě, když budete i potřebovat poradit. Pokud se vám videjko líbilo, můžete dát like, odběr i zvoneček. Pokud si chcete zahrát na našem Ascendant serveru, stačí být členem. Na Discordu se vám otevřou roomky s pravidlama, s kódem, všechny možné věci, které potřebujete k tomu, abyste se mohli připojit na náš server. A mějte se krásně. Čau, čau.